Čus, čus, čus. Mobil mám. Dobré, dobré. Dneska sám, doufám, že mi vydrží rychle baterka, protože jako se jako prase zase. Jsem v údolíčku Košíkovských skal. Doufám, že to říkám správně. Je pátek 31. ledna, pololetní prázdniny a má po většině území České republiky pršet. Hřiby by to mělo záhadným způsobem obejít, což vypadá, že zatím bude pravda. Zatím se to tady protrhává, svítí slunko, uvidíme, jak to bude pokračovat. Proč jsem zvolil košíky? Sám nevím. Posledně jsme byli komínky, zase tak moc mi to tam nenadchlo, takže jsem zvolil košíky. Vůbec nemám nic vyhlídlého, nemám představu, nevím, jestli to vůbec bude suché. Mrknem na to, šlapu, ozvu se od šutru. Nicméně, čím je ještě dnešní výlet významný, podle lesce a mého deníčku na lesci se blížím rychle k 1000 vylezených boulderů, takže dneska je ten den. Dneska překonám výrazný a velký milník 1000 boulderů venku vylezených. Takže paráda, já se těším a snad bude pěkný den. Začím. No, mám tušení, že to vypadá na blbý výběr. Cesta mokrá jako prase, já vím, že to je severní svah nebo jaký, ale a že tady moc nesvítí, ale ty už dlouho nepršelo docela, nebo nemělo. Mělo by to být vyfoukané, jsem si myslel. Ach jo. Tak stoupáme dál. Kameny dole, docela durch. Jak jsem tady dlouho nebyl, tak jsem nevěděl. Bohužel vrcholky vypadají zamašené šutu. Tak se bojím, že tam bude stíkat, ale tady, jak už jsem víš, už to vypadá trochu sušej. Mám skvělé zprávy. První zpráva je, začalo se hezky zatahovat, snad z toho nezačne chcát. Druhá skvělá zpráva, zase se mi vybilo GoPro, takže už jsem nasadil powerbanku, ale třetí skvělá zpráva, je to kompletně zavlhlé. Co teď? Jdu zpátky k autu, bohužel budeme muset přejet. Aby toho nebylo málo, už je 12 hodin odpoledne, že času není mnoho. Čtvrt na 1, odjíždím teda pryč. Bohužel se mi zase nějak začal rychle vypíjet i mobil, nejen GoPro. Kabel, který jsem myslel, že mám v autě, tak v autě nemám. Takže to nemám ani jak dobít ten phone. Teď jedu někam, kde bude signál a budu se moct podívat, kam teda vůbec chci jet. Tak, nové zprávy. Načetl jsem si signál, načetl jsem se, kam chci jet. A oblast se jmenuje Záskalí Kameňák. Taktéž v Kudlovické dolině jako Košíky. Asi 3 minuty autem od rozcestí svatého Huberta, kde jsem parkoval předtím. Takže já se teď vracím. Mám to asi 6 minutek. Jdeme lézt, jedu. Tak, zaparkováno. Obloha černá a černá. Mám pocit, že na mě už lehce kaplo. Mělo by to být asi 2,5 kilometru. Nezdržuju, už se nekecám a jdeme. Cesta krásná, bahnitá. Už jsem skoro v cíli. První kameny na dohled. Jsem splavený jako prase. Spocený. Tady jsou ty šuty. Kurňa, já i sluníčko se objevilo. Super trooper. Dámy a pánové, já jsem objevil první šutr. Gilotina. Nádherné bouldery, krásně mi překvapil kámen. A překvapení z druhé strany. Krásná táhlá vlna, kde je asi, ať nekecám, 13 boulderů. A právě jsem zjistil, že to je všechno, co tady je. Tak je tady jenom tenhle šutr, nicméně krásný. Ty vole, tak tady není 5 ani. Dokonce ta jiná oblast, než jsem původně myslel, že kde jdu. Ale vypadá to dobře a jsou tady 6A až 7B. Skoro mi to haplo na zem. Krásný šutr. No nazdar, tak jdem na to.
about to be a state of elevation. Because the underdog is eating, cause I'm starving like I'm Marvin, yo, emaciated overdose. Y'all never know the feeling that I get whenever I see the same bitches who play Dylan come on Facebook catching feelings. I'm appealing, now they feel the sound. Trying to get a feeling on my dick so she can stick around. She just think I'm different now. Tatted up, braces gone. Tell her bitch leave me alone. Only thing she want is for the kid to fucking take her home and lay it on the table. Hop in the range, the game is changing up. Switch hit and I'm dangerous. Michael Jackson's angel dust. Pardon me, I'm Harley with these lame MCs is zombie. And I'm jamming out like Marley with the bitches blonde as state of elevation. Now I'm levitating. Raise stakes, it ain't too late. We got me feeling great. Floating on a cloud, it's amazing. Jimmy Purple hazing. Taking over nations. We motherfucking blazing. Hey, we levitating. Raise stakes, it ain't too late. We got me feeling great. Floating on a cloud, it's amazing. Jimmy Purple hazing. Taking over nations. We motherfucking blazing. I said our friendship, sex, and party. After section, she was texting her best friend cause she won next. And I'm sure she gonna get it with this modern day Mike Seaver. Martin, she was Gina. Told us sayonara, it was really nice to meet you. Now it's on to the next one. Learn a life lesson. Fuck them but don't love them. So the next day I ain't texting. Missed calls by anonymous. Haters wanna try be us. Do, not interested. Výlez, ty vole, to je o hubu. Normálně mi ta levá dírka už začala. Nepůjde, já asi podsekávat kůžičku. Na maličku, tyho, těžký krok. Nahoře lehce vysolené. No, trošku scary už, trošku scary. Já se přesunul tady do levé části kamer. Je tady 7A. Tak a výlez, to se mi líbí. Pak je tady 7B, to je varianta. Tady bez dvou dobrých chytů, je tam tady hrozně dobrá lišta. Tady dobrá lišta prostě na 2 články úplně, ale asi tady nějaká tady dobrá oblinka, tak to je bez nich. Varianta za 7B. Tak já si to zkusím tady podívat se na to, zamágovat trošku chyty, ošahat a může mít na to. A přizdil jsem si tam ruku, jak debil. Tak flash darnou. Tam potřebuji pravou rukou. Sednout. Ty vole, za takovou hnidu se nám přitáhl. To je 5 hvězdička tohle. Wow. Top boulder. I just wanna live. Yeah. I'm trying to find beauty in the ugliness. New plants grow from the eyes of a skull and shit. Thoughts dark underneath where the dungeon is. Smelling the aroma of death, it's got a pungent kick. But man, I just wanna live. Life is a promise and I'm trying to honor it. Following codes like computer programs on the grind like how you do to slow jams. We're grabbing at the future with both hands, giving back. Tak, musím dát pauzu. Jednak síly.
A druhá steliště mě trošku bolí prstík. Tak, co si jsem popil a pojedl, je čas se začít hýbat. But I'll be doing this until I'm a gunner, 'cause I just wanna live and then die with honor. I just wanna live, yo, I just wanna live. See, I'll be doing this until I'm a gunner. I just wanna live until I die with honor. I just wanna live, yo, I just wanna live. I'll be doing this until I'm a gunner. Ještě jsem ani nečekal takovou pecku. Pecka bouldry, když jsem tady jel. Nádhera a super. Výlez, ty vole, ještě jsem se trošku bál, protože jsem cítil, jak mi to tam solí pod tou nožkou. A jak už jsem tam dostal tu pravou nohu, tak už jsem viděl, že je vyhrál. Paráda. Krásný boulder. Krásný. A nakonec ten start není tak těžký, opravdu. Jsem tu ruku původně, nevím, jestli bude vidět, měl tady úplně vlevo na té oblině. Ale stačí šírat trošičku doprava. To jsou takové nepatrné lištičky, taky zářez, zabrat za to. A krásně to zabere do toho protipohybu. Tak, někdy stačí spočnout a i to jde. Tady ty traverzy asi ještě prdím, zkusím se podívat teď, i když tam nesvítí sluníčko. Dolů na tu ostrou vyšší stranu toho šutru. Tam jsou nějaké 6, 2 a 1 sedmička. Tuším taky s nějakým zákazem, ale podíváme se na to. Tak paráda. Try to loop this shit and fucking take it like it's your own shit. Check it. When you're gonna learn that you ain't gonna ever be like me, be like me. I'ma stay true to the roots where I grew, worry less about me and more about you. Yeah, I'ma be that guy that women wish they had it. Dudes wanna rock, what if there's profit involved? I talk proper to the topic resolved. I used to sling mixtapes to get my name out in hallways in class. They would always talk shit, but now they all on my ass. I drink lick out the glass, cause I'm meant to be here. Always confident, there's nothing that I mentally fear, except giving into new trends. Never look for new friends, cause I don't wanna ride with some loose ends. I'm barely paying rent, but it don't matter. They tell me bring a plate, but I'ma show up with the platter. Here's the ladder to success, better grab it before it's too late. I'ma be a multi-million-dollar man while you hate. Don't ask who's great, I'm in your vicinity. Drive us infinity, haven't felt this bar since I lost my virginity. That's the realest comparison. The way these heartless rappers sounding today, embarrassing, yeah. When you're gonna learn that you ain't gonna ever be like me, be like me. I'ma stay true to the roots where I grew, worry less about me and more about you. When you're gonna learn that you ain't gonna ever be like me, be like me. I'ma stay true to the roots where I grew, worry less about me and more about you. See, I'm a man of spirituality. Way too many find their worth in a salary. This is planet Earth. All you do is work to fatality. There's no second chance. So why the hell you settle for less? I met up with stress, but all they did was tell me that I'll never be best. So fuck them. I show them I'll be ranked in every bracket in my bomber jacket. I seek a goal and I attack it. Where's my packet of notes? I slay quotes like I'm Aristotle. I'm coming through, so prepare to bottle. You need to know that the way that you grow is through persistence. So many try to stop me cause they know I'll go the distance. I don't fall for that crossover. Too many forced to cope like a lost soldier. All you need is hope when your boss scolds you, cause they just wanna bring it to their level of lousiness. Falling from drowsiness when I hit the stage, I'm the rowdiest in the building. I stay true to what I'm skilled in. Try to put me down and take me out, but I'll still win. When you're gonna learn that you ain't gonna ever be like me, be like me. I'ma stay true to the roots where I grew, worry less about me and more about you. When you're gonna learn that you ain't gonna ever be like me, be like me. I'ma stay true to the roots where I grew, worry less about me and more about you. Yeah, the 17-year-old version of me would've tried to loop this shit at the end where there's no talking, and then I would've put on my SoundCloud claiming that this beat was fucking my own creation. So before you try to do that whack shit, just remember I fucking am talking over the end so nobody can do that shit. Nah, not happening here, sorry. Yes. Nakonec docela pěkné. Absolutně nevím, jestli zamýšleně jsem lezl.
Ale dobré. Kdo to poleze, tam tu lištu si vyčistit po každém pokusu. Teď byla mnohem lepší, ale jak jsem ji chytl, už jsem cítil ty krystaly v ruce. A když už jsem tady, musím ještě Matterhorn pravý doprava. 6B, tak mohlo by jít, ale vypadá to tady na nohy klouzavky. Do toho svahu asi nemá ani bouldermatku smysl dávat. Tak dáme jeden komický pokus na slepo. 6B, myslím si, že už jsem na úrovni, že bych 6B mohl dávat na onside bouldery bez koukání, tak uvidíme. To leze nějak snadněji. Jsou dobré vole, všechno tady. Čo milimetr na zemí? Psí prdel. Já jsem v hovnech. Ježišmarja. A urval jsem si nehet. Tak 6B mě utlo. Máme asi půl čtvrté, 3/4. 6B mě utlo, jsem od hlíny. Tady odebraný neštíček. Jau. Nakonec docela dobrý pokus. Budeme to muset počkat na příště asi. Pro dnešek to balím. Si vyčistit bouldermatky, lezečky a nohavice od hlíny. Jsem se tam zaryl ty vole jak hraboš. Ale aspoň se padá do měkkého. Takže já pro dnešek konec. Nakonec. Ty vole, suprový den. Parádní lezeníčko. Doporučuji oblast. Jako ideální na krásný, myslím, jeden den tady strávit, teda jak pro koho, ale představa, že člověk tak na úrovni 7A, 7B boulder, tak si tady nádherně zablbne. Nejtěžší, co tady je, tak je to 7B, ale moc jsem to tady nezkoumal, tím, že nemám dneska moc čas, ale přijde mi, že ještě tady možnosti nějaké jsou určitě. Minimálně odsud, co vidím, tak šutry vedle vypadají docela zajímavě. Plus tady ještě jsem řadu věcí nalezl, nějaké traverzy a blbosti, ale kombinace tady určitě ještě půjdou. A jak říkám, krásné lezení. I když je nejeden šutr, tak na jeden den bohatě vystačí. Krásné okolí. Stačí vychytat sluníčko a krásný den si tady můžete udělat. Tož tak. Za mě asi vše. Jdu to ještě zbalit. Podívám se, co s tím mým nechtičkem. Au. A jedu dom. Tak se mějte.